Ahoj lidi, tady Tari. A Stáňa. A Ajka, je tam někde? Já. A kde? A kde se? Ahoj. Ahoj. Vítejte u dalšího videjka. Dneska jdeme absolvovat tady na Maledivách. Stáňo, jak se to jmenuje? Parashooting. Parasailing, hned těsně vedle, nevadí. To je parashooting ve vodě za lodi. Ano, jde o to, že budeme mít padák. Budeme ve dvou vedle sebe, takže umřeme společně jako manželé. Super. Super. A prostě nás loď bude táhnout na provazu. S padákem, my budeme ve vzduchu plachtit. Ani nevím, jak vysoko budeme, na to se určitě zeptám. Napište do komentáře, jak myslíte, že jsme vysoko byli, kolik metrů. A dávejte lajky, pokud se vám tohle video bude líbit. A Ariánka nám bude hlídat věci na lodi s borcema. Bojíš se o tátu a o mámu? No. Bojíš se nebo ne? Jo. Tak vidíš to, má tě ráda. Týrání manželek normálně. Jaký týrání manželek? Tohle to je dopřávání manželce, to nejvíc ze života, co můžeš mít. Přivážu tě na provaz, dám za tebe nějaký papírový sáček a leď si. Čekáme na ně, připlujou si sem na molo pro nás a pak nám dají nějaký briefing. Jsem na to dozvědavý, fakt lidi, fakt jakože hodně. Dal nám briefing z lodě a ukazoval, Stáňo, ukaž ten pohyb, co ukazoval. Takže nás oblíknou do nějakého sedáku, klasického horského. Aby nás oblíknul do tyho. Ne, svěrací kazajka nechci. A ještě by nám mohli dát asi záchranný vesty nebo tak něco. To by bylo fajn. Teď v téhle chvíli se ukazuje like. Tam je to tohle, teď se pobleju. No, teď jsme přišli z oběda. Ajka dostane taky vestu, bude na lodi. Poslední slova před letem. A jestli přežiju, tak se s tobou rozvádím. Co to kecáš? Odvolej to. Ty ses nikdy necítila na nic. Protože já tyhle věci nemám ráda. Pláč, Ajko? Pláč, pláč. Pláč, velká Ajka. Tak to je masakr, kámo. Platí to! Budeme plachtit nad oceánem indickým. Super, jsem tady skvělý pomocník k tomu. Podrž mu tu karabinu ze spoda. OK, sit down. Kámo, ten padák. Matějská pouť, kámo. Zamávej. Ty krávo. Ajka nechápe. Kámo, tak tohle, kdyby si spadlo, tak se byl střížka po ten oceán jak sklovo beton. A naštěstí máme padák. Cože? Ať nepřestane poukat. To je ok. To je úžasný. Čumte na ten padák. Ty kráso. Tak až teď jsem si uvědomil, jaký víš, co jsme! Mě se chce kákat. Mě se chce čurat a já to asi pustím. Uj. Uvolni se, jsi uvolněna? Ne. Tak se uvolni. Jak se mám uvolnit? Co to je? Proč se to hejbe? Doufám, že to nepraskne tady. Jak se mám uvolnit? Aha. Ajko? Zamávej, Ajko. No tak, big Ajka. Big Ajka, ahoj. Já se bojím. Já taky. Bylo dobrý, já už tě neodsouhlasím nic v životě. Ale kamo, tyvo, teď se na to podívej, teď to je luxus. Tak to jsem se málem pokakal. Bolí mě koule, já si sedím na koulích.
Vadí to? Koule, nevadí. No, tobě ne, ty už máš dítě. Já jo. Já chci ještě jedno. Zdravím. Kámo, užívej si ten výhled na ty... Jak dlouho trvá 10 minut ve vzduchu? Tak 20. 10 minut ve vzduchu jak 20 dole. A tak to mohli by nám ukázat aspoň nějaký výhled, tady je jenom voda. Ty chceš výhled na Eiffelovku nebo co tady v Maledivách? Na pyramidy. Na pyramidy, jo. Kámo, tady panák, tady jsme my. Tady je výhled, ještě vám ukážeme takhle výhled. Good. Výhled byla dokola. Jak ho tam máme vidět, jestli jako je OK? Kámo, jak by řekl Adam Kajumi, všechno je all right. Všechno je all right. Tak, Stáňo, miniatura máváme teď. Ahoj! Masakr hoší. Ještě tak. No ty kráso. Snad něco vidíte, hoši, snad něco vidíte. Minimálně náš strach vidíte? Já nevidím náš strach. Já ještě nekoukračím dolů, protože bych se posral. Ještě, že to není Matějská. Tohle je takový docela v klidu, sice nevím, jak budu přestávat. Prdele se odřu, ale nevadí. Dáš nožky tak a pak jako postupně se rozejdeš. Jo, a tam pak se rozejít přímo do moře, jak Ježíš chodit po vodě? Ne, Kariance, teď tam mají takovou tu plošinku. Jaký schody, tam je plošinka bílá. Ale tam se nestíhnu zastavit. To bude pomalý strašně. Myslíš? Jo, oni pomalu budou rolovat, pomalu. Koukáme na prdel. Fouká ti na zadeček? No to je dobře, aspoň se provětrá. Ale tam je hezký resort, tam se mi to líbí. No, tam je pěkný resort. Máličko. Já mám odkrvený nohy, co? Já mám odkrvený všech. Já mám odkrvený nohy. Kámo, takhle, takhle. Masakr, kámo. To jsou záběry. Já jsem si měl vzít velký foťák asi. Můj táta, až se dozví, kde jsem byla, tak mi udělá tohle. Jsi zdravá? Jsi normální, máš dítě. A ještě oba dva, jo? A to není jako, kdybyste byli v Brně, to je 1000 kilometrů. Jak by se to dítě tam tuď dostalo, kdyby se vám něco stalo? Tamhle ostrov by bydlej normální. Jo, domorodci. To je jakoby Maldivani. Maldivani, Maledivci. Nikdy jsem tohle nezažil. Až teď. A to prdele. Co to bylo za zvuk? Já. Oni asi narolovávaj. Jo, už nás rolujou. Jo. Už jdeme níž. Jo. Nohy, jak máme být nohy? Nohy, takhle, takhle. Jakoby pokrčený trošku pokrč, ať si neprolomíš kolena. Já mám pokrčený celou to. Ne, teď můžeš mít pokrčený, ale na přistání. Takhle napnutý a tak takhle, trošku. A pak je hned napneš, jo? A rozejdeš se pomaličku. Co? Pomaličku přistáneš. Míříš pomalu. Plac. Kde máma s tátou byly? Tam byli, tam jsme byli. Bylo to co? A mávala si nám? Mávala si nám nebo ne? Jo. Přelodíme sem. Aha. Tak normálně políbím ten písek. Políbíš písek? Jo. Já bych si to dal znovu. Ne. Jo. To bylo hustý, kámo, já bych si to dal ještě jednou. Viděla jsi ty profesionály? Viděla jsi je? Ty to už asi uměj. Tak to doufám, že to nedělali paparvy. Já bych příště vzal Ariánku s náma. Co by na to? Ale teď bychom jí přivázali. Co? On by právě řekl, pán, jak vysoko jsme byli. Napište komentář, jak myslíte, že vysoko jsme maximálně byli. 3, 2, 1, 150 metrů.
Kámo, já jsem čekal třeba 25 metrů max. A on, stopáďo. Já vůbec netuším, kolik to bylo. No, tak jak... 150 metrů jsme byli vysoko, kámo. Wow. Kámo. Pokud se vám tohle videjko líbilo, dávejte určitě lajky, odebírejte tenhle kanál, klikněte na zvoneček, já se s váma loučím, pozdravujte mámu, náš merch najdete na enjoythemoment.cz, v létě nás můžete všechny čtyři, Arianku, Stáňu, mě a Newfika vidět na tady kempu. Jsme tam všechny turnusy, to znamená čtyři turnusy celou dobu, i já samozřejmě, budu s váma točit hodně videí, nemusíte zvládat parkour, abyste tam mohli přijet. Zvu vás na tady workshopy. A mějte se hezky, pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších chlupaťoučkých videí. Čau!